exit. Čus, já jsem zpátky s novým videem. Máme asi 2 dny po joyrideu, takže jsem samozřejmě ještě pořád tady ve Whistleru v Kanadě. No a letos, protože tady nemám úplně moc času, tak jsem si ani nebral velký kolo. Mám tady sebou jenom dirťáka. S tím, že v bikeparku prostě letos jezdit nebudu. No ale samozřejmě Whistler, prostě nejlepší bikepark na světě. Nedalo mi to, proto jsem vzal dirťáka a uvidím, co tady v bikeparku budu schopný pojezdit. Jsou tady nějaký flowtraily. No a říkal jsem si, hele, když už jsem jednou jezdil v Kálnici na dirťáku bikeparku, tak proč bych nejezdil ve Whistleru. Takže dneska se podíváme na to, co se tady vlastně bude dát sjet. Určitě nebudu se pouštět do žádných jako super technických trailů, ale jsou tady nějaký skákavý traily, který věřím, že projedu a doufám, že si to i trošku užiju. Takže pojďme do toho, Whistler na dirťáku. OK, takže první trail, který vyzkouším, je Crank It Up, se jmenuje. Je to modrý trail, což jsou tady takový středně náročný traily. Tenhle je skákavej, znám to, jsou tady nějaký lavice, takže uvidíme, jak to půjde na dirťáku. Necháme se překvapit. Rozhodně to jako bude drncat, 4 atmosféry. No, uvidíme. Necháme se překvapit. No, tady jsem hned někoho dojel. Škoda, měl jsem si dát trošku větší rozestup. Sorry. Ježiška, tady volraj, tohle bude dobrý. Jo, tady to chvilku bylo docela příjemný. Manuálek, přesto. Voda. Tady ty zatáčky, to je hustý teda. Lavice. Tata. Jdeme dál. Jo, hele, tady to je docela v pohodě. Samozřejmě drncá to. No, zatím je to vlastně docela příjemný. Slow. Tyjo, doufám, že mi to ta jedna brzda ještě uhraje nějak. No, tady je to pohoda. Pokračujeme. Tenhle trail se jmenuje Seymour, nebo Crank It Up More, tak myslím. A tady je trošku víc skoků už. Což by mi s tady tou volbou stroje mohlo trošku víc vyhovovat. No, tady to je pohodička, lehce to drncá, ale v klídku. Maličky. Tady to jsou třeba super traily na velkým kole, takový fakt na rozjetí. Je to příjemný, hezky se to houpe, hezky to vlní. Jsem tam skočka. No, tady ty zatáčky, já, tak to mi teda pěkně dává. Ježiši. Tak to je fakt šílený. Konečně asi nějaký skoky. To je jediný, kde si člověk může jakože trošku odpočinout, tobogán. Wow. GoPro, stop recording.
OK, dal jsem si ten cranky dub, což bylo naprosto příšerný. Ty zatáčky byly naprosto vybržděný, hrozný, bolí mě ruce. Mám jednu ještě možnost, kde si myslím, že by to mohlo být docela dobrý. Trail, který se jmenuje Dead Merchant. A to je samozřejmě docela známý trail. Je tady spousta skoků, je to fakt jeden z nejlepších skákacích trailů v bikeparku, který jsem kdy měl možnost jezdit. A věřím, že tenhle sem by mohl být trošku méně rozbitej. Takže uvidíme, pojďme to zkusit. OK, takže Dead Merchant na dirťáku, pojďme to zkusit, doufám, že to bude lepší. Tak, začínáme malý drop. Ora, tyko, tady ta zatáčka hnedka. OK, step down. Step upek. No, tak to je lepší trošku zatím. Skoček, tady bude jaký velký skok, co si pamatuju docela. A drop. A spadla mi noha, ty vole. No, tak tohle je dobrý. Tady je to vyhlazený. A mě žádný zatáčky. To je nejhorší. No, tady zatáčka, takže ty vole, ty díry. No, ty ta prolajna. Já doufám, že bude úplně dobrá. Výhoda je, že na tom dirťáku nemusíme tak rychle, takže je docela v pohodě. Vůbec nevím, jak je to dlouhý. Hip. Tak to jsem trošku přebrzdil, ale zatáčce, to bylo fakt šílený. Ty vole, že by mi to moc brzdilo. Tady drop. OK. Ty vole, zatáčky, tak to je moje noční můra. Fakt. Tak nic. Nevadí. Trošku rychlejš. Dobrý, pohoda. Step up. OK, tak tohle bylo rozhodně lepší než ten cranky dub, protože minimálně protože tam bylo méně zatáček a samozřejmě na těch skokách si člověk může trošku povolit s těma prstama, s těma rukama. Takže tohle bylo docela v pohodě v uvozovkách. Jako. Bohužel ten transfer, co je známý, tak tam jsem to totálně přebrzdil, bál jsem se toho, že v té zatáčce předtím, že tam trefím nějakou tu díru a že si dám šíleně na držku. Takže tak, ale jinak jsem to vlastně skoro všechno skočil, takže pohoda, dirťák. Funguje. No a teď jsem tady ve prostřed, kde si tady rozdělení do nějakých dalších trailů. Pokračuje tady A-Line, známý trail, skákavý, který ale si myslím, že bude brutálně rozbitý, protože to tady fakt jezdí spousta lidí. Takže zkusím to napojit na nějaký jiný traily, na nějaký takový jakože techničtější. Vím, že jsou tady nějaký lávky, tak uvidíme, co trefím. Zkusím to sjet dolů nějak jinak. Uvidíme. Jedem dál. OK, World Cup single track, tak uvidíme. Tohle myslím, že je docela pěkný trail, když máte třeba nějaký zdvihy a ne 4 atmosféry v kolech. No, dobrý. Tenhle trail se jmenuje Devil's Club. Ježiš, tak tady je to rozbitý, ty vole. No. A tady si pamatuju, že byly nějaký lávky. No, tak to je teda šílený. Takže uvidíme. Jo, tak tohle je hezký. Jo, lávky. Tak to je Kanada. To mám rád.
dokážeš, tak musíme jít fakt pomalu, protože ve chvíli, kdy se mi to jako rozjede, tak už nemůžu dělat nic. No, pomalu. Ty vole. Ta přední brzda by se hodila, neříkám. Narazil jsem tady na tuhle dualku, takže si dáme tu, uvidíme. Jedu to na oči, takže vůbec nevím, co tady bude. Doufám, že si nedám na držku. Tady vůbec ne. Ježišmarja. Hele, tady na tom místě, kde jsem pár dní zpátky slavil po dojezdu svojí jízdy na joyridu, teďka ukončím tohle video. Bylo to docela vtipný dát si aspoň pár jízd tady v bikeparku, i když samozřejmě nemám úplně ten ideální stroj na to ježdění tady. Ale jak říkám, letos tady na to nemám tolik času, takže přišlo mi trošku zbytečný sem táhat velký kolo kvůli tomu. To ale neznamená, že bych ještě mířil rovnou domů. Příští týden mám v plánu jet na akci Backwoods Jam, což jsou jedny z největších skoků dirtových vůbec na světě. Všichni o tom pějou opravdu písně, že jsou to nejlepší skoky, takže hodně se na to těším a z toho si myslím, že určitě taky můžete čekat ještě minimálně jedno video. Tak jo, hele, pro dnešek je to úplně všechno, já doufám, že vás to bavilo. Doufám, že jste si užili moje utrpení, protože opravdu jsem si dal asi 3 jízdy a mám ruce úplně na maděru. A já se budu těšit příště zase na viděnou. Mějte se pěkně a čus!